Ahoj děti, na straně 59 jsme se propočítali již ke čtvrtému cvičení. Ve čtvrtém cvičení vidím opět některé příklady, ve kterých je závorka. Pojďme se na tyto příklady připravit, nebo si osvěžit vědomosti. Tak, 64 plus v závorce 7 minus 1. Závorku počítáme nejdříve. Takže 64, a nejdříve vypočítáme závorku. Tak, a teď to dopočítejte. Rovná se 70. Jedeme dál. Tady žádná závorka není. Takže normálně jedete zleva doprava. 78 plus 8 minus 6. Výsledek? 80. Jedeme dál. Závorka je na začátku. Vypočítejte ji a potom dopočítejte. Výsledek. Opět 80. Další. Pozor. Závorku vypočítejte nejdříve, ale pamatujte si, co je předtím. Opět 80. Tak a teďka pozor, žádná závorka tady není. Zleva doprava. Takže minus 7. Mínus 4. Výsledek. 82. Je a už tady nic není. Matýsek vás chválí, že jste připraveni. Takže fajn puste se do cvičení. Přerušte video. Děkuji, že jste poctivě pracovali. Nikdo neopisoval. Jaké bylo zadání? Počítej a pozoruj výsledky trojic příkladů pod sebou. Jsou výsledky vždy stejné? Tak jsou a nejsou. Ječ? Takže první sloupeček. 84, 80, 80, ale když se podíváme na tu trojici, stejné Stejné číslice, stejná znaménka, ale tady jsou závorky, jedna vzadu, jedna vepředu, a tady je to bez závorek. No a ty výsledky nejsou stejné. Ale tady 70, 70, 70. Takže ani závorky s tím nic neudělali. Výsledek je stále stejný. 90, 82, 82. Tady se výsledky liší. Tady zase 80, 80, 80 jsou výsledky stejné. Takže pozor. Závorky opravdu dokážou hodně. Někdy se ten výsledek nezmění. Někdy se změní. Jo, záleží na tom. Takže prosím vás, když se objeví závorky, buďte velice pozorní a pozorně počítejte.